Ahoj všichni, já vám vítám mého dalšího videa. Dnešní video bude šalíbí šelek, takový fazouky. My to máme už tady nasypaní, ty fazouky. No. A tam jsou i 10 špatný a 10 dobrý. Takže začnem? Jo. Ty začni první. Jo, to jsi mám nějak vylosovat. No. Takže to je, počkej. Šťavnatá hruška nebo šušeň. No, tady to je, jestli tady to ví. Kolikrý číslo, 15. Jo, to je limetka anebo tráva. Limetka nebo tráva. 3, 2, 1, tak. Já mám limetku. Já taky. Já ty no. Uh-huh. Máme limetku. Mhm, je dobrý. Uh-huh. Bude to taková umělá chuť. Hm. Hm, víš jak. Hm. Já už moc jenom. Dobrý. Jo. A teďka já ho čuju. Mhm. To je buď... Počkej. To je s těma tečkama? No, tak... Popcorn nebo zkažené vejce? Ježiši. Počkej, já si tady taky vylosuju. Tady ta? Mhm. Můžu? Já se bojím. 3, 2, 1, te. Oh! Já mám vajíčko. Pojďte na druhu, pojďte pěknu. No i... I to vajíčko, i ten popcorn není dobrý. No, ale to vajíčko je jako kdyby to bylo dlouho v lednici. Mhm. Fuj. Já jsem nic jedl. Já jsem to zapil. Jo. Hele. Dáme to tak, že když to sníš, tak máš bod. A když budeš mít dobrou, tak máš bod, jo? Tak je dobře. Takže my máme, ty máš jeden bod a já mám teďka dva. Ne. Dva, no. Ty máš dva body a já mám tři body. Jo. Jo? Tak ty taká hoče. Tohle je co? Počkej. To je ten černý. To je ten skunks, jakože spray z, jako skunk. Jako počkej. Ten smrad ze skunka. Semika. A nebo ta lékořice. Skunčí spray. A? Osmička. Osmička je lékořice. Jsem to říkal. Vypadá to takhle. Takže to je ten pej. Jo. Já mám si pej. To nepoznáš takhle. Ne. Tak jdeme, jo? 3, 2, 1, teď. Já se do toho bojím koušnout. A nevím, co to je. Já nikdy neměla jako řeči. Mám pej. Smrdí mě z pusy. Jo. Hm. A já. Ty. Máš tu lékořici? Lékořici, je chutná. Hm, mám asi taky. To je jak lékořice. Takže každý máme dva body? Počkej, takže to... To je vádu. Takže 5-3? Hm. Ne. Jo, 5-3. Fuj. Kde já? Jo. Aby to nebyly zmatky. Fuj. Jsi zase vylosoval zubné. Kde? Tam je umědnaný. Tady. Karamelový popcorn. A nebo dej tam pětku. Pětku, jo? Jo. Tady plesnivý sír. Plesnivý sír nebo karamelový popcorn. Počkej. A tady je jedna, ne, asi. Jo. Hm. Tak něco, já kusím ještě, jo. Ale jak tam budou zvratky. Zvratky. To si děláte mě Sandru. Zvratky, anebo broskev. Počkej, takhle to dej. Počkej, takhle, ne?
To je vidět. Můžem? Tři, tři, dva, jedna, jedna, ty. Odbudu koufat. Huma. Mám broskev. Ne, nemám broskev. Já nevím. Já mám jdu já. Zvratky. Ty máš zvratky. Obratky. A já. Já mám bratky. Jo. Ale dá se to sníst. No, ale je to sladký to. Počkej. Je to lepší než to? Než. Je to na začátku takový sladký a potom je taková pachu. To vám nedám, promiň. Dobrý, já mám 6 bodů. Já mám 6 bodů. Pojď. Je, to bylo fakt. Vybírám, jo? Jo. Ale jak zase vyberu si vlastně. Co to je? Zase vratky nebo brokeř. Já vůbec nechápu, co to. Prosím, aby to bylo. Ukaz, co máš. Je. No. Tohle byl určitě broskat, ne? Já se bojím. Já taky. On to kouše. To. Že to kouše. Kouše. Já se to obozím, on to kouše. No, takhle zase, no. Tak jdeme. Tři, dva, jedna, ty. Zase. A to je vše s tím. Promiň, já tohle dnešně asi prohájím. Já mám 7 bodů. Fuj. Ještě, že tam nejde vidět na tom videu, jak to pliveš. Víš, že by to bylo hnusné. Hele, já, moje miska na plivání, prázdná. Já mám 4. 4. Takže kdo hlasoval? Ty jsi hlasoval, tak ty já. Ty jsi hlasoval. No, já jsem hlasoval. Jo. To je jiné. Ne. To se dělá, ty to je srandu. Zase. Zase bratky nebo brokev. Já vůbec nechápu. Yes, ale je to poslední, už tam nebude. Vidíš? Už tam není. Tam. Tři, tři, dva, dva. Prosím, prosím, brokev, prosím. Tři, dva, jedna, ty. Zase. Já mám taky. Má fakt je pouku. No, to není možný. 8 bodů. A ty máš 3. A to ti můžu vyhrát. A ty teďka hořeš ty. A to je víš. Ne, já se bojím, ne, já nechci ty. Tady to. Ne. To bude buď zkažené vejce. A nebo popcorn. Ne, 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 ne. Počkej. To ono ne, ukáž. Hele, ono tady je to. No. Ono tady je. Dej tam, je 12 je máslový popcorn. A 6 je karamelový popcorn, to jsou dva popcorny. A... Počkej. Dej tam 11 a 5, se podívej. 11 je vejce. No, je nějaké kaření vejce. A pětka. Pětka. Plesnivý sír, jo. A my máme... Tohle. Máme ten sír asi. Nebo tu ten karamelový. A chutná to nechutně. My jsme to měli jednou. Jo, a... Tak tři. Tři, dva, jedna, ty. Mám ten sír. To je vaše babě. A co? Já jsem popcorn asi. Ale já mám ten, já měl ten sír. Fuj. A takže ty máš 4 body, protože jsi měl dobrou věc. Jo. A já mám
9? 9 bodů asi. Ta teďka jde do. Asi 8 bodů. Jo, ty vím. Tak dáme do 10. Do 10 bodů. Kdo má 10 bodů, tak ten vyhrá. A kdo to prohrál, tak ten musí ještě fazouk a musí sníst. Zase ten... Ten, co jsme měli teďka, to vajíčko. To vajíčko. Ne, vajíčko ne. Počkej. To, co ty měl. Jo. To je to, ten karamelový popcorn, anebo to, nebo plesnivý sýr. Ale já nechci ten rybu mrtvou, fuj. To jsme ještě neměli. Měli ne. Měli. Pojď, já tam mám tohle. To. Ten... Jaká je ryba? Ryba, já nevím, počkej. Černé. Počkej. Je to jedno, sáno. Jo, neměli jsme jí, to je tajta totiž přece. Ryba. Tajta je ryba. Jo. Tři. A co to je plesnivý sýr? Plesnivý sýr nebo karamelový popcorn. Jo. Tři, dva, jo. Jedna, teď. Ofa. Já zvládl ten popcorn. Ach ne. To chodná jak, jako kdyby to bylo, jako kdyby to bylo bláto nebo něco. Víš, jak to chutná? Jako plesnivý sýr. To bych jak není už pocit. Teďka já pocuju. Jo. Jestli teďka budeme mít dobrou a já ji sním, tak jsem vyhrál. Psí žrádlo nebo čokoládový popcorn. Jaký popcorn? Puding. Okej, hněda. Tři. Okej, okay. Jo. Tři, dva, jedna, ty. Až budu mu kousat. Já nechci sedět tu chuť. Opravdu. Popcorn! Já mám popcorn. Puding. Puding. Je to kousu ani. No ty ani nemáš ani už. Já jsem vyhrál. Teďka ty. Ne, teďka už ne, už se nebudu losovat, teď ti vylosuju jenom jakou budeš jíst, kde jsi prohrál. To má 10, jo. A mě přece 8, a když máš dobrou a sníší, tak máš 2 body. Takže mám 10. To dobrá, ne? Tutti frutti nebo ty ponožky. Ponožky! To mě plně voní jako tutti frutti. Tak to zkus. Tři, dva, jedna, ty. Jo, tutti frutti. A tutti frutti. To jde? To je dobrá. Ale není tam borůvka a ten pasta. Jo, pomíně. Ale ono se to strašně blbě poliká. Víš, jako jak je to suchý, takový, a jak je to rozkousaný, no. Tak je to suchý a nemá, jako má to takovou, třeba když máš podnou chuť, tak třeba to chceš splnout, no ti to zůstanou na jazyku. To dohočuje. Už nikdo. Všechno to vydá. Řekne se. To můžeš natočit zase další díl? Třeba s někým jiným. S Karlem Stoupem třeba. Jo. Tak jo, ještě nám tady dostává, ale Dana vyhrál. Já mám poškyté. Jen kolik mám. Tak já to vyleju. Já to nic nemám. No já mám. A ještě máš mokrý stůl. Oh. To asi ukončíme, ne? Asi no. Tak jo, doufám, že vám to video líbilo, dejte tam like a odběr. A napište do komentářů. A takovej ten zvoneček, co je, když dáte odběr, tak se zapíš. Ano. A ten Dana má taky kanál, depis.cz. Jo. Takže tak asi to bude v popisku videa můj kanál. Jo? Tak jo, mějte se hezky. Čau. Ahoj.